Každý z nás máme zájem na tom, abychom pořizovali ty nejlepší fotografie vždy, když vyjdeme někam fotit. Ale většinou se tak neděje a já se dneska zaměřím na 5 až 6 chyb, které by mohly ničit naše fotografie. Takže pojďte se mnou. Přeji vám krásné nedělní sluneční ráno. Dneska jsem si rozhodl, že vyběhnu sice sám, ale jeden bratr, ten musí být na soustředění s americkým fotbalem a druhý má rodinné povinnosti, takže jsem prostě vyběhl sám. Teďkom se budeme velice, velice rozmýšlet, kam budeme vyrážet, jestli budeme brát auto nebo nebudeme brát auto, protože ty ceny toho té nafty a benzínu jsou hodně, hodně vysoké a budeme se muset hodně rozmýšlet. A spíše to budeme muset nějak spojovat, jezdit spolu a budeme se muset přispívat na benzín, protože ta cena je docela hodně vysoká. No ale my jsme se dneska tedy sešli úplně kvůli něčemu jinému. Jak jsem říkal na začátku, dneska se zaměřím na 5 až 6 chyb, které by nám mohly ničit fotografii, protože s těmi chybami jsem se setkal sám, setkávám se s nimi stále a je nutné se na ně zaměřit a začít je trošku odbourávat, protože všichni chceme pořádné fotografie, všichni chceme mít ty super fotografie, ale fotografie není jednoduchá. Kdyby to bylo jednoduché, tak jsme všichni profesionálové a nebylo by to tak zajímavé, že ano, proto musíme do toho trošku vnést naší kreativity a hlavně odbourat ty chyby, protože ty se objevují často, jak u mě, tak u mých bratrů, tak u ostatních lidí, kteří vezmou fotoaparát do ruky a chcou přicházet domů s pěknými fotografiemi, ať už je to fotografie krajiny, ať už je to fotografie portrétu, ať už je to fotografie rodiny, ať už je to fotografie street a podobně, strašně moc věcí, strašně moc druhů. No, tak nebudeme se zdržovat a budeme se podívat na první chybu. Cože, 150 fotografií jsem vyfotil, ani jedna dobrá? Jak je to možné? První chybu, na kterou se zaměřím, jsem nazval kvantita oproti kvalitě. Dejme si ruku na srdce a řekněme si, že se nám několikrát stalo, že jsme prostě z nějakého focení, nějakého výletu přinesli 150 fotografií, ale když jsme se potom podívali do počítače, tak jsme si s tam mohli vybrat tak maximálně 2-3, které stály za něco, ale ještě to není vončo. No a když tady vlastně chodím s bratry fotit, tak mě stačí, když přijdu domů s jednou perfektní fotkou, když udělám 2-3, tak jsem velice rád, ale nesnažím se nějak pobíhat, ale snažím se spíše zaměřit na 1, 2, 3 kompozice, které jsou opravdu silné, které jsou perfektní. A snažit se vyfotit v různých typech světla, v různých časových intervalech, protože každá ta fotografie může být něco jiného. Klidně se můžu odkázat teď na focení, které jsme měli na Všemině, kde jsme přišli na nějakou pastvinu, kde tam byly nějaké dva krásné stromy. Po levé straně dole tam byla přehrada a vzadu krásně osvícené ty kopečky, které tam byly pěkně v mlze nebo v oparu. Takže mi to krásně separovalo, krásná scéna byla úplně, jsem z toho byl nadšený, udělal jsem tam jednu z nejlepších fotografií, které jsem asi za tu celou dobu, kterou jsem vyfotil, nebo co se zabývám focení, tak jsem vyfotil. A
strávili jsme tam s bratrem asi hodinu a půl, dvě hodiny. A byli jsme furt na tom samém místě. Nikam jsme nechodili, jenom jsme se posouvali o pár metrů doleva, doprava, abychom našli tu správnou kompozici. A čekali jsme, jak v různých časových intervalech, jak to sluníčko nám osvítí tu scénu, jak se ta scéna bude měnit. Takže jsme tam přišli ještě v modré hodince, kdy sluníčko nevycházelo a bylo to takové všechno. Moc oblaků tam nebylo, ale byl tam takový růžový pás a bylo to takové všechno tmavší, protože to sluníčko nám nějak ještě nemohlo posvítit, ale potom, jak začalo svítit to sluníčko, jak vyšlo nad tím horizontem, tak to byla úplná pecka. Proto určitě, když jdete někam fotit, tak si vyberte to správné místo ve správný čas a potom můžete tam trávit, měli by se tam trávit nějakou delší dobu a zaměřit se právě na tu jednu až maximálně tři kompozice, které budete chtít vyfotit. A zaměřit se hlavně na to, aby to bylo perfektní, aby to nebylo prostě jenom nějaká fotografie, kterou dělá každý jiný a nebudete se ničím jiným odlišovat. Takže tohle je ode mě pro vás první tip. Zaměřte se spíše na kvalitu než na kvantitu, protože když přijdeme domů a budeme mít 150 fotografií a z toho skoro žádná fotka, která by byla zajímavá, tak to může trošku odradit a může to demotivovat. Takže určitě kvalita. Cože? Já jsem celou dobu fotil na 24 000 ISO? Ne! Další problém, na který se zaměřím, tak je neznalost vlastního fotoaparátu. Furt musíme hledat, kde je jakési nastavení, jako například bracketing nebo manuální nastavení, priorita clony, ostření a tak dál. Je důležité si s fotoaparátem sednout a pořádně si ho pročíst, zjistit, kde jsou všechny ty cuplíky a tak dál a tak dál. S tím souvisí taky, že vždycky, když jdete někam fotit, tak ještě než vyjdete, tak doma si dejte všechno do výchozího nastavení. S tím nemyslím, jako že půjdete do menu a zmáčknete tam výchozí nastavení a všechno to nastavení, které tam máte, tak se vám vymaže. Já ale tady mluvím o úplně jiném nastavení, abychom se podívali na ISO, abychom se podívali na to, jaký máme režim nastavený, jestli máme prioritu clony, prioritu času nebo manuální nastavení, jestli tam nemáme nějakou automatiku. Dále, jaký režim ostření tam máme, jestli ho máme matrixový, nebo jestli máme bodový a tak dále, protože každá ta... Můžeme jednou fotit jeden den, můžeme fotit portréty a můžeme tam mít nastavený nějaký mod když jdeme fotit druhý den krajiny, tak si prostě musíme nastavit zpátky to, co potřebujeme na tu krajinu. Takže je lepší si to večer, než třeba jdete spát, nebo ráno, než odcházíte fotit, tak si to všechno nastavit. A já vám teď ukážu všechno to nastavení, které si dávám do výchozího, abych já to měl připravené na focení krajiny. Tak pojďme na to. Takže mám tady nastavený fotoaparát, tak jak jsem včera fotil naposledy, protože jsem byl s bratrem fotit volavky, jak přistávají na stromech, takže mám tady všechno nastavené tak, abych dobře vyfotil volavky, ale ne krajinu. První, co se musíme zaměřit, tak se podívat na jaký mod fotím. Mám tam teď prioritu času, takže přehodím na prioritu clony, protože budu chtít fotit krajiny. Většinou to fotím na prioritu clony, snížím ISO, protože chci mít co nejkvalitnější fotografii bez jakéhokoliv šumu a většinou fotím na clonu F11, takže si zvýším clonu F11, nastavím clonu F11 tak, abych to měl pěkně připravené potom na to focení. Tady, jak vidíte, tak teď to mám připravené na to, abych mohl fotit z ruky. Teďkom, protože většinou tu krajinu fotím se stativem, tak si to nastavím na
tady na samu spoušť s tím, že tam vlastně mám nastavených 5 vteřin plus předklopení zrcátka přímo v menu. Mám tady nastavené, tady si musíme nastavit potom opožděné spuštění závěrky, protože ho mám vyplé, tak si to nastavím na 3 vteřiny. No a teď si myslím, že jsem připravený na to, aby mohl jít fotit krajinu, protože kdybych fotil na prioritu času s tím, že bych měl vysoké ISO, docela rychlý čas a podobně, tak si nemyslím, že by to mohl být zajímavé potom pro tu krajinu, že bych potom přišel dom a mohl bych se divit, co jsem to vlastně vyfotil nebo jak jsem to vyfotil. Takže určitě doporučuji předtím, než půjdete fotit, tak si nastavte fotoaparát na výchozí nastavení. S tím, že si to manuálně všechno připravíte, nechoďte do menu a nemačkejte tam tlačítko výchozí nastavení, protože byste si to všechno rozbili. Další problém, na který bych chtěl upozornit a kterého jsem se dopouštěl hodně často, tak je, že spíše zvolím podexponování, než abych tam dostával nějaké přepady. Samozřejmě přepady nechceme, ale musíme se snažit, aby ten histogram byl spíše na té pravé straně, než abychom podexponovali. Pokud to přeženeme a dáme, budeme tam mít přepady, tak s tím už nic neuděláme. Pokud samozřejmě budeme podexponované tak, a fotíme do RAVu, tak si můžeme být jistí, že ještě nějaké ty detaily a nějaké ty světla do té fotografie dostaneme. Ale s čím se potýkáme? Spotýkáme se prostě s obrovským šumem, který se do té fotografie dostává. Samozřejmě záleží na typu fotoaparátu, ale pokud máte fotoaparát s crop factorem nebo s malým čipem, tak prostě tady bude obrovský problém s tím, že tam do té fotky budete dostávat hodně šumu, s tím, že budete zesvětlovat vlastně stíny. A tohle může být velký problém, který by vám mohl zkazit fotografii. Proto já se týkom snažím i v každém videu, které natáčím a takový problém nastane, tak určitě se snažme ten histogram dostávat do té pravé části, abychom, když je to světlejší ta fotka, tak se nám a budeme to stmavovat, budeme tam dostávat ten kontrast, tak si můžeme být jistí, že ten šum se tam nedostane. Samozřejmě ještě jednou musím zdůraznit, nepřepalovat, ale dostat ten histogram do té pravé části, než do té levé části, protože pak nemusíme mít problém s nějakými šumy. Tohle je další věc, na kterou se opravdu zaměřte a kterou já se snažím teď v každém tom videu zdůraznit, aby jsme tady tohle odbourali. Můžeme se podívat na nějaký příklad. Mám pro vás připravené dvě fotografie. Jedna fotografie je podexponovaná, druhá fotografie je vyfocená tak, aby ten histogram byl více vpravo. A protože ta fotka je hodně světlá, tak do ní budu potřebovat dostat stíny. Takže první se podíváme na fotku, co to udělá, když mám podexponovanou fotku a budu chtít ji zesvětlit. Takže přehodím se do modulu vyvolat. A nejjednodušší věc, kterou můžu udělat, abych tu fotku zesvětlil, je, že ty stíny dám úplně doprava. Vidíte, že ta fotka se zesvětlila, ale když se podíváme blíž, tak vidíte, že tady je strašně moc šumu. Že i ty detaily, které by tam mohly být, tak jsou prostě, ta fotka je prostě taková pokažená, bude to velice těžké to potom ten šum z tam odstranit. Naopak, když se podíváme na fotku, která je světlejší, tak uvidíme, že když tam přidáme více kontrastu, takže tím, že posuneme vlastně světla úplně doleva, přidáme tam kontrast, dostaneme tam více černého bodu a pohrajeme si ještě tady s dynamickým rozsahem černé, tak jsme do té fotografie dostali kontrast a když si ho přiblížíme,
tak můžeme vidět, že fotka je úplně bez šumu. A můžeme tam přidávat, můžeme si s tím ještě víc pohrát, můžeme tam dostat více černého bodu, dynamického rozsahu, tam můžeme dát více černé a ta fotka bude bez problémů, bez šumu, můžeme ji krásně doostřit, můžeme s ní pracovat a nemusíme mít problém s tím, že tam budeme mít nějaký nepříjemný šum, který se těžko odstraňuje. Další problém, na který se zaměřím, tak ten jsem nazval málo kreativity, protože pokud budeme furt jenom chodit a fotit stejným stylem a budeme furt dělat jedno a to samé, tak nás to přestane za chvilku bavit, přestane nás to motivovat a nebude to ideální. Proto je důležité hledat furt nějaký nový styl, zaměřit se na kombinaci různých časů, například zkombinovat dlouhý a krátký čas, když fotíme nějaké vodopády, a zaměřit se prostě na tu kreativitu, která té fotografii je právě tou nejdůležitější složkou. Ty nejlepší fotografové nejsou známí nebo perfektní v tom, že prostě přijdou na nejlepší místo, které se dá fotit, na nějakou vyhlídku nebo do nějakých hor a prostě jenom cvaknou v tu fotku. Ne, oni se snaží prostě ať už najít nějakou zajímavou kompozici, tak za druhé zkombinovat různou techniku, tak i hlavně pohrát si s tím světlem, protože to světlo je velice důležité v každé té fotografii. Takže když začneme tady nad tímhle přemýšlet a začneme využívat vlastně různé techniky, různé světlo, různé kompozice, tak si můžeme být jistí, že nás to hodně posune a bude nás to hodně motivovat do dalších kroků, do další té fotografie. Protože pokud bych já dělal pořád to samé, tak by mě to nemotivovalo, nebavilo a myslím si, že by to nebylo ani tak zajímavé. A neměl bych radost ani z těch fotografií, protože pokud bych fotil furt to samé, furt tou samou technikou, tak už by to bylo takové nudné a fádní. Takže určitě dostaňte do těch svých fotografií nějakou kreativitu. Zlepšujte se tou kreativitou a uvidíte, že ty fotky budou úplně někde jinde. Nyní vám ukážu proces, jak vlastně pracuju, když dělám několik expozic a s čím tady s polarizákem, co všechno dělám. Takže první si mám nasazený polarizační filtr a otáčím s ním tak, abych odstranil odlesky, které tady jsou na té kládě a které se tady objevují třeba na kamenech a tak dál. Takže první fotka, clona F11, čas 1 vteřina, ISO 100. Vyfotím fotku a tahle fotka by mě měla pomoct to, aby ta fotka byla aby to celé okolí bylo v co nejlepší kvalitě, abych měl bez šumu krásně pěknou fotku, takže dostal i tam nějaké pěkné barvy do těch balvanů a tak dál. Teďkom sundám polarizační filtr. Trošku to trvá. Dám clonu F5.6 a zvýším ISO na 400. To mě způsobí to, že tady tu teďkom, jak jsem měl clonu F11 a měl jsem tam ISO 100, tak jsem tam měl jednu vteřinu závěrku. Teďkom musím dát ještě do korekci expozice, do minusových hodnot, na korekci expozice -1, tak abych tam neměl v tom pádu nějaké bílé přepaly, takže proto musím dostat korekci expozice do minusových hodnot, abych tam měl více detailů bez nějakých bílých fleků. A teďkom vyfotím stejnou fotku s clonou F5.6, ISO 100 a 1/50 vteřiny. A fotka vypadá super. Thank you.
Další chyba, na kterou bych se chtěl zaměřit, tak je nedostatečné věnování editace fotografií, protože já už jsem to zmínil v předchozích videích, musím to zmínit i teďkom, je to velice důležité, protože každá fotka potřebuje upravit, potřebuje tam minimálně dostat kontrast, musíme tam upravit vyvážení bílé a musíme to minimálně doostřit a dostat nebo nějak upravit tonalitu té fotografie. Takže to si myslím, že je velice důležité. A není radno se tomu nevěnovat, protože ta fotka potom, pokud fotíme ještě do RAVu, tak ta fotka je taková plochá, nezajímavá. Tím, že tam dodáme tady ty úpravy, tak ta fotka dostane určitou zajímavost. Je tady otázka, jestli používat presety nebo ne. Za mě můj názor je, že by každý měl do té fotografie vložit svoji kreativitu a pokud budeme používat presety někoho jiného, tak už do toho dostáváme kreativitu někoho jiného. Samozřejmě ta fotka může být pěkná, může být dobrá, ten preset se k tomu může hodit, ale ne každý preset je dobrý na každou fotografii, kterou vytvoříme. Proto se zabírat a zjišťovat všechny ty presety, jestli se do té fotky hodí, to si nemyslím, že je úplně, úplně perfektní. Raději se zaměříme na to, najít si svůj styl a do každé té fotografie dostat svoji kreativitu. Stejně jako když fotíme, tak tam dostat kreativitu, tak potom, když i upravujeme ty fotografie, tak do té fotky dostat vlastní kreativitu a upravit tu fotku tak, aby byla podle vašich představ. Takže určitě zaměřte se i na editaci fotografií, dostaňte tam tu svoji kreativitu, protože ta je velice důležitá, protože je to umělecká činnost a pokud my nedáme do toho vlastní kreativitu, tak potom nemůžeme být spokojení. Takže určitě editujte. A tohle bylo 5 chyb, které jsem se dopustil a které jsem se vyvaroval, kdybych věděl dřív, tak by to bylo mnohem lepší, ale je to o tom, že fotografie je nejenom fotografie, ale i jiné obory, aby jsme si tím prošli, aby jsme si to naučili a všechno tady ty chyby odbourávali, abychom byli perfektní. Takže já doufám, že toto video pro vás bylo inspirativní a že jste se něco poučili a já doufám, že příště budu zase s bratry někde fotit a budeme mít zajímavou scénu. Ale pro dnešek už se musím s vámi rozloučit. Mějte se moc pěkně a já se na vás budu těšit příští týden. Čau.